Zatímco Seneca napsala řadu významných děl, druhý významný stoik Epiktetos nám nezanechal přímo ani řádku. Avšak díky jeho žáku Flaviovi Arianovi známe dobře dvě Epiktetova díla Rukojeď a Rozpravy. A právě z Rozprav vám v tomto týdnu už po druhé čteme. V režii Věry Pražákové účinkuje Jan Fischer. Připravila Ostrava. O čistotnosti. Někteří lidé jsou v pochybnostech o tom, zdali je v lidské přirozenosti zahrnut společenský pud, a přece právě tito asi nepochybují o tom, že čistotnost je v ní zcela jistě zahrnuta a že člověk, ačli něčím, také touto předností se odlišuje od zvířat. Když tedy vidíme některého jiného tvora, jak se sám očišťuje, říkáváme s podivem docela jako člověk. A opět, když někdo hubuje některé zvíře, tu hned, jako na jeho obranu, říkáme, ale vždyť to není člověk. Do té míry pokládáme čistotnost za výjimečnou lidskou přednost, které se nám především od bohů dostává. Neboť tito jsou od přírody čistí a bez poskvrny. Čím blíže k nim mají lidé svým rozumem, tím jsou dbalejší čistoty a čistotnosti. Ale poněvadž je nemožné, aby lidská přirozenost byla naveskrz čistá, když je smíšená s takovou hmotou, rozum, který jsme dostali od bohů, se snaží učinit je podle možnosti čistou. První tedy a svrchovaná čistota je ta, která se rodí v duši. A stejně je tomu i s nečistotou. Ale duševní nečistota není tak patrná jako tělesná. A pokud se duše týká, co jiného tu objevíš nečistého než to, co jí dělá špinavou k provádění jejich vlastních úkonů. Úkony duše pak jsou chtění a odpor, žádost a nechuť, přípravy, záměry, přisvědčování. Co tedy dělá duši špinavou a nečistou v těchto úkonech? Nic jiného než její klamné soudy. Záleží tedy nečistota duše ve špatných zásadách a její očištění záleží ve vštípení náležitých zásad. Čistá duše je ta, která má náležité zásady, neboť jenom tato duše je ve svých úkonech prosta zmatku a neposkvrněna. A o něco podobného tomuto se má usilovat podle možnosti také u těla. Bylo nemožné, aby člověku, když jeho tělo je právě takovou směsí, neteklo z nosu. Proto mu příroda stvořila ruce a právě i chřípě jako kanály k odvádění vlhkosti. Bylo nemožné, aby se nohy blátem neznečistily nebo vůbec nezašpinily, když něčím takovým kráčejí. Proto nám příroda darovala vodu, proto i ruce. Bylo nemožné, aby z jídla něco nečistoty neutkvělo na zubech. Proto příroda říká, čisti si zuby. Proč? Abys byl člověk a ne divoké zvíře nebo čuně. Bylo nemožné, aby z potu a ze styku s oděvem nezbylo na těle něco z nečistoty, která vyžaduje očištění. Proto máme vodu, olej, kartáč, sodu a leckdy všelijaké nářadí k očištění těla. Ale ty ne tak. Kovář očistí své rezavé nářadí a bude mít nástroje k tomu připravené. A ty sám omyješ svou mísu, až budeš chtít jíst, ačli nejsi naprosto nečistý a špinavý. Ale to své tělo si nebudeš mít a čistit. Proč? Řekne někdo. Znova ti to řeknu. Především, abys dělal, co se sluší člověku. Za druhé, abys nebyl na obtíž těm, kteří jsou s tebou ve styku. Sebe pokládáš za hodna, aby spáchl? Dobrá, buď si toho hoden, ale myslíš, že si to zaslouží také ti, kteří u tebe sedí, s tebou stolují nebo tebe líbají? Nuže odejdi někam na poušť, kam patříš, a tam si pro sebe páchni, neboť je spravedlivé, abys ty sám okoušel své nečistoty. Ale protože žiješ ve městě, co myslíš? O jakém člověku svědčí tak nerozvážné a nešetrné chování?
kdyby ti příroda svěřila koně, zda bys ho byl tak docela zanedbával. Také teď si představuj, že tvé tělo bylo svěřeno tvé péči jako kůň. Omývej je, otírej, veď si tak, aby se nikdo od tebe neodvracel, nikdo se ti nevyhýbal. Sokrates se zřídka koupal, namítne někdo. Ale jeho tělo jen zářilo a mělo tak milý půvab, že nejsličnější a nejurozenější mládenci ho milovali a raději si přáli sedět vedle něho, než vedle největších krasavců. On si mohl dovolit nekoupat se a nemít, kdyby to byl chtěl. A přece i jeho řídké koupání mělo svůj účinek. Všichni, kteří o něm psali, dosvědčují, že bylo příjemné nejen ho poslouchat, ale i vidět. A právě totéž píší o Diogénovi. Filozof nesmí ani svým zevnějškem lidi od filozofie odstrašovat. Nýbrž jako ve všech ostatních věcech, tak i celým svým vzhledem má projevovat veselou mysl a klid. Hleďte lidé, že nic nemám, nic nepotřebuji. Hleďte, jak bez domova, bez města a třeba i ve vyhnanství a bez krbu prožívám svůj život pokojněji a šťastněji, nežli všichni urození a bohatí. Vidíte i to mé tělo, jak mu svědčí přísný život. Ale řekne-li to někdo se zevnějškem a tváří odsouzence, kdo z bohů mě přemluví, abych se oddal filozofii, jestliže dělá lidi takovými? Za nic na světě, ani kdybych se měl stát opravdovým mudrcem, nechtěl bych. Pokud se týká mne, tedy já si věru přeji, aby mladý muž, který zakouší první podněty k filozofii, raději ke mně přicházel vkusně učesán, než zanedbaný a nečistý. Neboť v takovém mládenci už je zřejmě jakási představa krásna i sklon k slušnosti. Zbývá tedy jenom ukázat mu cestu a říci: mládenče, hledáš krásné a dobře děláš. Věz tedy, že se rodí tam, kde máš svůj rozum. Hledej je tam, kde máš své chtění i odpor, své žádosti i nechuti. Neboť tato část v tobě je něco výjimečného. Ale to tvé tělo je od přírody jen hlína. Proč o ně z Bůh darma tolik pečuješ? Když nic jiného, časem alespoň jistě poznáš, že tělo nic není. Pakli ke mně přijde ukoptěný, špinavý, zvou si až po kolena, co mu mohu povědět, jakou podobností ho mohu přivábit? Neboť o kterou věc, jež má nějakou podobnost s krásnem, usiloval. Chceš snad, abych mu řekl, krásno nezáleží ve špíně, ale v rozumu. Což pak dychtí po krásnu? Což má nějaké zdání o něm? Jen jdi a vyprávěj praseti, aby se neválelo v bahně. Ty tedy, jenž si lidská bytost, nebudeš se mít? Nebudeš přicházet čistý, aby se z tebe radovali tvoji druhové? Či snad budeš s námi chodit takový i do chrámu, kde plivání nebo smrkání se nedovoluje? Nuže tedy požaduje snad někdo, aby se zkrášlil? Bůh uchovej, leda jen, aby zkrášlil to, co je naše skutečná přirozenost. Rozum, jeho zásady, jeho činy, ale své tělo jen potud, aby si je udržoval čisté, jen potud, aby si jiné nepohoršoval. O pozornosti. Jestliže uvolníš i jen nakrátko svou pozornost, nepředstavuj si, že ji zase přivoláš, kdykoliv se ti bude chtít. Neboť především tím vzniká, a to je ze všeho nejhorší, zvyk nedávat pozor a potom zvyk odkládat pozornost. A tak se ti stane zvykem odkládat stále na jinou a jinou dobu šťastný a slušný život, chování shodné s přírodou a setrvávání v něm. Dnes si chci hrát. Co ti tedy brání to dělat?
ale pozorně. Chci zpívat. Co ti brání zpívat? Ale pozorně. Což nějaké období tvého života je výjimkou, takže pozornost se na ně nevztahuje. Pracuje nepozorný tesař přesněji a nepozorný kormidelník kormidluje bezpečněji? Neuvědomuješ si, že jakmile své myšlení uvolníš, pak už není ve tvé moci je přivolat ani ke slušnosti, ani k počestnosti, ani ke skromnosti? Ale pak děláš všechno, co tě napadne a jen hovíš svým choutkám. Ke kterým tedy věcem máš obracet pozornost? Předně k oněm obecným zásadám a ty to máš mít pohotově a bez nich nemáš ani spát, ani vstávat, ani pít, ani jíst, ani s lidmi se stýkat. Myslím ty to. Nikdo není pánem cizí vůle a toliko ve vůli záleží něčí dobro i zlo. Nikdo tedy nemá moc mi buď opatřit dobro, nebo mě uvrhnout v zlo. Nýbrž já sám jediný mám v těchto věcech moc nad sebou. Budu-li tedy mít tyto věci v bezpečí, proč se mám znepokojovat vnějšími věcmi? Já mám komu se podrobovat, koho poslouchat, a to je Bůh. A po něm já sám. Bůh mě doporučil mě samému a mou vůli podrobil mě samotnému a dal mi pravidla k jejímu správnému užívání. Tyto zásady musíme mít pohotově a bez nich nemáme nic činit. A potom máme mít na paměti, kdo jsme a jaké je naše jméno. Máme se snažit zařazovat své činy v plnění povinností podle požadavků našich společenských vztahů. Máme mít na zřeteli, kdy je vhodný čas ke zpěvu, vhodný čas k hraní a v čí přítomnosti. A co bude nemístné, aby snad námi neopovrhovali naši společníci nebo my sami sebou. Kdy smím žertovat, kdy se smím vysmívat, za jakým účelem se schovývavě chovat a ke komu. A konečně, jak uhájit svou vlastní úlohu při schovývavosti ve společenském styku. Kdykoliv se odchýlíš od některé z těchto zásad, ihned ti vzejde škoda. A to ne od někud zvenčí, nýbrž ze samé činnosti. Nuže, je-li pak možno být naprosto bez chyb? Není možné, ale je možné mít pozornost ustavičně upjatou k tomu, aby se nechybovalo, neboť se musíme spokojit tím, jestliže se zbavíme i jen několika málo chyb touto neochabující pozorností. Ale řekneš-li mi teď, od zítřka budu pozorný, věz, že říkáš asi toto. Dnes ještě budu nestoudný, neslušný, nízký, bude v moci jiných lidí mě zarmucovat, dnes se ještě budu hněvat, budu závidět. Všimni si, kolikeré zlo si dovoluješ. Ale je-li dobrem pro tebe být zítra pozorný, oč je lepší být takovým už dnes? Jestliže ti to zítra prospívá, pak ještě mnohem více dnes, abys i zítra byl toho schopen a neodkládal to zase na pozítří.